Ahoj pečepačky, zdravím, to jsem já, Vanessa. Říkáte si, na čem stojím? Stojím na velkém monstru. Jménem Falko. Teda aspoň myslím. Falko? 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 Zvedni bohu. Takže. Zvedni hlavu, rozumíš mi? Podívej se na ně. Koukej. Není sladký. Já to říkám pořád. Vždycky na něm ležím, protože není teplo. Ale teď, aby jsme se dostali k věci. Nečum tak na mě. Co na mě tak koukáš? Vidíte ten jeho pohled? Nikdy ty monster nechápu. Aby jsme se dostali k věci. Dnes vám představím prvního sladkého pečepáka v našem městě. Samozřejmě taky nikdo neříká, že bude úplně poslední, což my doufáme. Ale aby jsem vám ho ukázala, je to krabík. Je nádherný, krásný, pohyblý. A plave s našima rybičkama. Rubín, teda Safír a Rubín. Safír je kluk a Rubín je holka. Jo, a krabík se jmenuje Rebeka. Jasně, Rebeko, to stačí. Schovat se před náma nemusíš. Ale když chceš. Je taková celá divoká. Spolehně. Víte, co budeme někam jinam? Já jsem nervózní. Víš, co děláš? Chvátí to záření. Víte, co je zajímavý? Ještě před zimě bylo teplo. A teď je to hrůza děs. Jo. Hele, za kytku. Kaktus. Jasně. Ten z pěstů. Příjemně se na něm relaxuje. Jo. Skoro příjemně. Jasné. To neuvidíte. Možná se mi to nevdalo. Ale chtěla bych pro vás mít příště i víc novinek. Ovšem nevím, jestli se mi to povede. Ale příští. Příští. Já nevím, jestli bude nějaký příští, ale tady je nějaký horko. Moment, prosím. Dobře, tím, že jsem utopení. Ještě se jednou přemístím někam jinam. Jsem tam moc nevyšla. Přemístila jsem se zpátky k Falkovi, i když je to poníženci, jak mě pořád zírá. A už nezírá, je to v pohodě. Spí. Jestli jste koukali na můj náhrdelník, je od nejluxusnějšího vydavatele náhrdelníku. Bonjour, jmény Gildos! A toho vám bohužel nepředstavím, asi by do mě soutěž nepřišel. A oni ho i tuto našli. Je se senzačním kamínkem. Jo. A já vím, co jsem to pořád chtěla. Chtěla jsem se vám pořádně představit. Takže, jako bychom se vrátili na začátek.
Jmenuji se Vanessa. Au. Jmenuji se Vanessa. Je mi 19 let. Za dny bude 20. Jsem jezevčík, jsem pes. A můžu přestat chrápat. A jsem krásná, teda doufám, že jsem pro vás krásná. Tak. Ale úplně doufám, že se vám bude líbit nejenom já, ale i můj pořad. To je asi vše. Tak se vrátíme zpátky. Tak, jsme zpátky. Bylo to trošku zdlouhavé, ale to nevadí. Tak se s nás uvidíme příště. Tak, ahoj pečepačky. Hafíky, hafíky.